Čau, tady je moje první video z Battlegroundu, jak jste si mohli všimnout. Chci z toho zkusit sérii, snad to bude nějaký oblíbený, třeba jestli jo, jestli ne, to je jedno už. Pokusím se to točit ve Full HD, pokud ten díl nebude ve Full HD, tak se omlouvám, další určitě jo. Už předem se omlouvám za všechny lagy v této hře, protože můj počítač není až tak úplně výkonný na to, ale běží to. To je to hlavní. Takže já nevím, co dalšího říkat, můžeme se vrhnout rovnou do hry. Tak jsem tady, nemohl jsem to zapnout v letadle, protože tam strašně moc lidí mluvilo, takže mě nebylo absolutně slyšet. Tentokrát hraju solo, nevím jestli někdy budu natáčet, jak hraju s někým. Uvidím, bude to zajímavý. Tak, FPS nic moc, ale co s tím nedělám. Chtěl jsem spadnout někam sem, ale letadlo letělo moc nízko, takže bych tam prostě nedoletěl a byla by to ztráta času jenom běžením. Přemýšlel jsem, jestli tohle video udělám o tom zabíjení lidí, že nikam prostě půjdu. Aha, to možná stejně bude o zabíjení. Protože už tady máme jednoho. Kdo si řekl, že půjde přímo tam, kam já. Kurva. Ale snad se mi podaří, já možná zdrhnu, že by... Ne, já tady nemám zbraně. Ale dvojková helma, to se hodí. A já musím jít někam sem, protože... Určitě už má nějakou tu 1911 nebo nějakou pistolku ještě. Nebudu to riskovat, nechci mít v prvním díle 2 hry. A hele, že by funkční auto... Ne, to není funkční, nemá gumy na padrť. Doufám, že se jim tato série vydaří. Protože tato hra je fakt skvělá. Doufám, že už ji všichni znají. Nebudu vůbec popisovat, o čem to je. To točil už tolik youtuberů. Tak, je tady něco okolo mě? Není. Ne. Jak nebudu moc mluvit, protože hodně chci poslouchat střelbu, pokud něco, kroky, jestli budem v budově a takhle, protože na to komentování fakt moc nejsem. Ale zase úplně jenom samotnou hru nechci natáčet. Jsem zkoušel a nebaví mě to. Tak. A hele, rokovnice, ale tu nepotřebuju. No, přesně tohle jsem potřeboval. Hohu. 3 P1911, wow. Sakra, to seká, prostě nevím. Vím, že mám procesor slabší a grafiku, takže. Ale náboje, to by mohlo znamenat, že tady bude nějaká M4. Pickup. Backpack už mám. No, tak přece štěstí mám. Aspoň to minimální. I dost nábojů, takže další už zbraň schánět ani nemusím. Nějaký skoupy. Že M4 je podle mě nejlepší zbraň z téhle hry. No, ještě tu máme AKčko, ale to vezmu, protože ho prostě nikomu nenechám. To je zase škoda. AKčko taky není úplně zahození, ale další M4. Sakra, to zase seká jak svině. Potřeboval bych nějaký scope? Ne. Takže by, kde jsem už byl? Tohle je poslední asi barák, kde jsem nebyl. Ale jo, jsem dobře vybaven. Internet zlobí jako vždy. Ale red dot, tak. AKčko, jen tak. Nic. Jako pěkný, no. Kam se vydám? Jsem v zóně, to je dobře.
Kurva! Jako bych neříkal, že chci v prvním díle mít jen jednu hru. Jasně no. Blbec, čum nám fu. Tak jsem se rozhodl, že skočím prostě do města štěstí tady na tím. Ne, to je bytovka, co strana, nevím. Textura nedočtená. O, takže to se nenačetlo. Kurva. No pěkný, no, nějaký klíče, co to je? Jo, nice. Seká se to jak prdel. Čekajte to. 8 FPS v jednu chvíli. Oh. Ale za to vyplatilo. Pořád se to seká. Oh. Tak toto je pěkný teda. Říkal jsem si, že bych mohl točit i Counter Strike, ale nejsem si jistý, protože můj skill na tom není tak moc dobře. Tak, teď už to chce jenom prostě vyzabíjet nějaký lidi. Tady máme vestičku. Oh, nice. Tak toto je docela vydařený. Nechci to zakřiknout, že by někdo přišel. Ty vole, shit. Tak jako beru VSS-ko. Všechno můžu přebít. Doufám, že čas nemám. Tak jako chybí mi už jenom bandáž, abych měl jedny, no kurva, 6-7 FPS. Chybí mi bandáže, abych... Kurva, já to nikdy nedořeknu, prostě abych měl dobrý věci u sebe. Ještě kdybych chcípal, si můžu healnout. Ty náboje na tom jsou fakt krásně teda. Holografik, sákra. Teď se vezmu k sobě aspoň. No, tak já už bych řekl, že se můžu vydat na cestu, protože tady to absolutně nemá cenu, bych se nechcípnul. Doufám, že až budu mít 8 FPS zase ještě nikdo tady nebude snajpřit. Že počítač mám na to, abych to spustil, ale ne asi na to, aby to běželo. I s nahráváním. Ok, tady to zase neproskočím, pěkný. Pěkný, no, tady to musím zase nějak oběhnout. Říkaj, že to neproskočíš, ty hejzle. Ne? To je chuj toto. Musíme obíhat, že jo, aby pěkně na ránu. Jako jo, pěkný. Nechci přijít o ty zbraně. Mám mnohem víc nábojů. A ještě lepší zbraň. Je tu někdo? Není. Já bych to třeba nějakou káru. A to už mě plně 2 FPSka. Možná udělám livestream z pátku 13. Protože docela mě to baví, ale chtěl by to nějak vylepšit. Jo. Buď to chce nějakého spoluhráče, kdo by to se mnou hrál. Někdo takový není. Tak aspoň to zastreamovat můžu, pokud ten internet bude lepší. A pokud... Dača. Kurva jo. Je to divný, jsem to nahrával bez mluvení, když jsem se o to pokoušel. Tak jsem měl plynulých 60 FPS, nebo těch 50 aspoň. Ne. Nice, toto jsem potřeboval. Ujíždíme. Hajzlové skurvený. Fuck you. Ještě rozjeď tu káru. Už mám už jenom na prdeli.
střelba. Myslím. Byl tady někdo? Jo, otevřený dveře. Shit. Jsem si tak, že po mě někdo střílí, tohle. To mi nedělej. Stará kraksno. Hovadila. Oh, jump! Kurva. Ho! Do prdele. Fuck you, kurvo. Pičus. Dělou své úplný hovno. Hej, další dáči a tam je. Vzal. Jdeme. Podíval jsem se, že jsem se nemohl trafit. Ale jinak docela dobrý. Tady ten dům vedle teda musím hlídat, protože dáča se vždycky hodí. Je tu něco? Jako mám docela dobrý nápad, ale hodil by se na to 4kový scope. V jde o to, že bych zabíjel snajpře, že jo. Všichni co chtějí do zóny, protože každý chce do zóny, já nechci chcípnout. Jak malá kurva. Bandáž, to se hodí. To potřebuju. Schovat, zavřít, všechno zavřít. Co tu máme? Hovno, tak zavřím. Zavřít. Nic tu není. A je tu, ale pro mě nic. A už má víc, mám jeden. A jo, já mám věc. Ale to není tak silný, lepší by byl kar. A k tomu nějaký šťavnatý skup. Je ta dáče, tu si musím hlídat. Doufám, že je pojízdná, abych si nehlídal nějakou kraksnu, která ani nepojede. Tam je další. Hele. To je debil. To je mega píčus. Já ho netrefím, takže já jsem taky píčus. Jo, hit. Nice. Takový nerv, ty vole. Ale nejdu tam. Nábojů mám dost, čeho mám dost. Životy na max, nejdu, prostě já potřebuji přežít. Sakra. Toto je dobrý. Toto vypadá hodně nadějně. Nic. Ale další dáč, já tu se schovám. Když mě kara, jak bych se o to pokusil, ale jakož nemám kara, mám úplný hovno. Ale stej zastaví. To víš jo. Ty vole. A už ví, kde jsem. Shit, tam je další. Aha, má někdo jede. OK, přišel jsem u dáčů, ale nechal mi tady další, která je dost možná bez benzínu. Kurva. Prosadil jsem svoji pozici.
Ach jo, to je špatný, to je hodně špatný. Tam někdo po mně střílel. Mr. Buginka mi zastavil přímo tady. Ty vole. Haha, ty kurva. Čtyřikrát scope, to se hodí, pozor. Ale jaký granátek. Všeho má dost, hele. Ten by přežil určitě, kdyby. Jaký náboje, všechno se hodí, tady máme další. Moje helma úplně v pohodě, ale sákra ta military vest je škoda. Do piče. Jak je to daleko? O kurva. Ale pán nám tady nechá zaparkovanou buginku. Jako cítím se docela dobře, hele. Na první díl jsem spokojen. Na první díl byl možná spokojen s tím prvním killem, ale každý je bonus. Jedem. Jako tady to nevypadá moc nadějně, že by to mělo jezdit, ale věřím tomu. Jede to. Jsem spokojený. Spokojený, to by byla hláška. Já úplně se udivuju sám sebe, jak se najednou rozkecám, když se mi daří, a když se mi nedaří, jak držím hubu. Určitě pokud to sledujete a dostali jste se až sem, tak bych vám klidně zatleskal, ale nemůžu. Musím držet dvojitý V a shift. Já vám zatleskám na konci videa. Někdo sundá, jako jsem to dělal já doteď. A zase bombardovací zóna, co to je? Ale tady by se dalo dobře kempit. Já se svolám, máme tady na kopec. No, a já se normálně vylezu sem na střechu. Na tvrdo normálně. Lezu na střechu, karaju si buginu. To je všechno, co budu dělat. Ale zase tenhle dům. Nějaký šťastný typ domu. Teď čeká nějaký šulen, který by to udělal úplně jak já. Ale není. No to ne, to by nešlo. To jsem nejspíš já. A určitě za ty 3 killy už bych měl dosáhnout další bugina. Měl dostat nějaký money a mohl bych otevřít dvojkovou tu bedničku. Tak asi kraje bugina. Takhle. Rozhodně teď můžu kecat, že? Nebude? Ani to nebude. Jako bojím se, jo, trochu, že 35. místo. Mohl bych to dát aspoň na tu top 10. Vlastně pokud se vám tohle video bude líbit, tak určitě podpořte lajkem nebo nějakým skvělým komentářem,
který mi ukáže, že mám točit dál. Protože tahle hra mě mega baví. Mega mě to baví. Mám to nahráno tady jen 43 hodin. Ale jinak jako jo, je to. Klidně natočím pátek 13. Counter Strike, natočím Call of Duty Modern Warfare 3, protože jsem si to včera koupil. A mám to s kámošem v plánu rozjet sérii. On to neví, ale zkusím to. A klidně to budu točit solo. To piče, ale čekujte toho zmrda. Čekujte ho. Chuji. Můžu točit cokoliv, mám dost her na to, abych mohl rozjet pár sérií naraz. Čas taky mám. A já vím, že tohle se nikoho nebaví, tohle poslouchání. Ještě ho zajímá ta gamesa. Ale jak pro tu buginku už nejde, už pro ní nejde už. Jake začal střílet až až by byl třeba uvnitř. Nevím, kolik měl hápek. Ne. Nikdo. Zase střelba. Ale ty vole, ten drop, to bych chtěl, ale mě dost daleko, já jsem ještě nikdy žádný nenešel. Ale pohyb půjde. Ten blbeček půjde. Nemá ani čas. Já si počkám. Káru mám hned tady. Tak, a už umírá. Ne, neumírá. No asi počkám. Co mám? Kde to je? Jako není to nejblíž. No nic, já to jdu zkusit. Jdu. Já tak přemýšlím zpětně, když jsem plaval s autem, že jo, s tu Daču, a tam ten druhý taky, jestli v něm absolutně neviděl. Ale on tam je fakt nějaký zakempen. Nic se to prostě jdeme. Přemýšlím, že asi nebudu čekat na reakci prostě teď po tomhle videu, který bude nějaký delší, protože vypadá hodně nadějně. Tak budu natočit pátek 13. Doufám, že mě padne Jason, protože jsem se strašných her zahrál, jenom jsem měl 3krát. To jednou mi vypadly sluchátka, že jsem ani neslyšel. Skvělý. A to nebudem přece, prostě když máte novou schopnost, tak je to skvělý. Takže doufám, že mi na videu padne, že když mám teď na videu takovýhle laky, na lidi, na zbraně, na idioty v podstatě, na lagy. Je to zvláštní, možná zítra třeba, já zkusím na noc vypnout počítač a zítra už by mohlo být lepší v tom. Jump. Ale dáči, no. Tak, ale tady něco je. Aha, pozor, nějaký secret, o kterém jsem nevěděl třeba. No ale jako... Jo, je to secret, jo, ale pro mě. Ale že v tom bylo něco až tak secretový, co jsem ještě neviděl, tak to ne. Sakra. Že mě někdo krade buginu.
Prostě až prdel, že tamhle je další bugina. Ten projel. Ten jde někam do prdele. Shit, toto je blízko. Asi to bylo po mně, jo, ale zase netrefil se. No a už jo. A vím odkaď. Chuji. A se budu bránit. Nebo taky ne. Do piče. Já chci jet. Nope. Já ti říkám zdrám. Na sersi. Hajzle. Já se už zakempit do hor, já nechci sem s tou přestřelovat. Teď nevím, kde seš už. Buginku tady schovám. Před náporem. Lagu, že jo. Použil bych jednu hlášku, to jsem použil u starého počítače, ale tady ten na tom tak mizerně zas není. Tady tam nikdo není. Není. To je pěkný, to je přímo pro mě. Potřebuju. Já uvažuji, já na hovno uvažuji. Přemýšlím, co to měl za zbraň, já bych řekl buď... Do prdele. Na sersi, vole. To je hrozně, já chci aspoň do té desítky. Tak to bude teď hodně těžký. 16. Tenhle díl bude dlouhý. Jako kráva. Kráva není dlouhá. Jako je sevčík. Můj velice špatný humor. Ale já upřímně nevím, jestli něco dělá. Ne. To je skvělý, no. No jo, no tak. Vylejzám, vole, sranej, skurvený čuráku. Hajzle. 8krát skoup, ty kokot. No, měl asi Skares, to byl ten samý, ale asi určitě jo.
A jak jsme v top 10. Au, kurva, teď jsem se dal do počítače a ještě jsem si zamatl obrazovku. Shit. Někdo v okolí? Já vidím až takhle brutálně. Sakra, tohle bude těžké, oni jsou určitě v těch zbylých dvou. Aspoň, že tady nefunguje na to knokování. Nebo jak se to vyslovuje, kurva. Neumím říct teď. To je naštěstí jen ve dvou. Vlastně by to ani neměl nějaký účel, ale... Nasrat toho střelce, jo. To mě vždycky dovede, když se hraje s někým. Čekám, takhle. Jo. Tak toto. Teď vůbec nekomentuju, protože mám trochu nervy. A nechám, ať ty další dva zabijou, že jo. Ať chcípnou a já zbydu poslední tam s tím hajzlem. Ale to nemá cenu. Nemá cenu mít 8 skok, když už budeme na takovýhle krátké vzdálenosti. 4 je stejně asi nejlepší na to snajpeření. 8 je spíš na toho kara už tak. Podle mě třeba jsou pode mnou. Podle mě jo. Ale zase není nic slyšet. Ty asi budu ještě v zóně. Zase pochtím. Opravdu jsem jich chce. To už je vedlejší, to už tenhle let's play nezajímá. A ty kurva fakt, že jo. Sorry za můj slovník. A už teď nejsem schopný ani nic říkat pořádně. Tenhle po mně šel fakt už předtím, to mě seralo. Hlavně se, že ten granát nic neudělal. Mě už bolí prostředníček, jak držím pravý klik. Já vlastně můžu takhle. Tak vidím vlastně stejný hovna. Ty bože, budou někdo takhle tady v té, jestli sem budu.
nějak se nechtějí zabít teď. Přijde, že tam jsme byli poslední 3 a tam ty dva po sobě oba dva narazili granátě, to se zabili. Ale bych výhru bez snahy. Teď to je taky snaha, ty 4 killy. Plází se. Já jsem se trochu pohnout. Tak to rašnem. Proč se nemůžu trefit? Ach jo. No nic no. No, pěkný. 4 killy. Tak můžeme otevřít ještě bedničku. Ako jo, ten díl jde, ale já se ho budu renderovat půl dne. Protože je to čekání. Sere mě, on to kopal a prostě kdybych mu třeba trefil do té palice, jak bych měl výhodu. Protože vím, že ten poslední v podstatě byl pode mnou. Že bych mu tam švihl nějaký granát, protože jsem musel měl. Tak jo, jdeme na tu bedničku. Děkuju. Co pak tam máme nového? Pěkný, nic moc, jako to má jednu tu malou. Tak jo. Ale nakonec tohle dílu, tak snad se vám to líbilo. Nějak můžete ukázat, jestli chcete tu sérii, nechcete, mi to je jedno. Tak zatím čau.